škoda těch nevyužitých šancí, co jsme mohli proměnit, no bohužel snažíme se to, nebo pokusíme se to otočit tam u nich. Souhlasíte, že ty neproměněné šance byly tím klíčovým momentem, no tím klíčovým, co rozhodlo o té porážce, nebo tam bylo ještě něco dalšího? Myslím si, že určitě sehráli určitou míru v tom, že jsme ty góly nedávali. Vlastně už od toho minulého zápasu proti Slavii v extralize jsme se nějak trápili střelecky a nedali jsme góla. Teď jsme to trošku přinesli do toho dnešního zápasu a doufám, že ten jeden gól aspoň teďka ke konci, že to ten tým pozvedne a v tom Švédsku střelíme těch branek víc a získáme postup. Určitě jsme spokojeni, myslím si, že to byl vyrovnaný zápas a jsem rád za to, že jsme vyhráli. Jaké to pro vás vůbec bylo vlastně v rozjeté sezóně nastoupit v Čechách proti českému týmu, rozumět soupeřům? Tak pro mě to bylo něco speciálního, že jo? Vlastně jsem tady vyrůstal v Praze, ale myslím si, že jsme se na to připravili jako na každý jiný zápas jakoby a jsme rádi za výhru dneska. Když přejdeme ještě k tomu utkání, co podle vás rozhodlo? Myslím si, že jsme hráli hodně jednoduše v naší třetině jakoby a hodně jsme se tlačili do brány a to si myslím, že dneska rozhodlo.